takže vaření piva s Benem, bude to ale. Už jsem to vařil dvakrát, poprvý sám, po druhý s Honzou, teď bude zase s Honzou. Jsem to zatím sám a mám připravíno. Takže chmel, citra, kaskáde, kvasnice fermentis a tady sledují tašky aleový. Dva. No, hrnce už se kouří. 62,8, 63. Tak jo, tak dáme střih. A dáme střih. Tak je to pokračování. Přišel Hans a přines irský mech. Nepostradatelná věc. Takže další zlepšení našeho piva. Irský mech. No. Takhle jedno kolečko. A uvidíme, jestli to půjde rychleji nahoru, nebo taky začne hozet. Ještě dám čepici nahoru. Nebo nějaký polštář. A na střechu dáme polštář. To je taky dobrá tepelná izolace. Tak Hans váží, vole, chmel. Jo. Pořád 17. Tady jsou taháky. Samozřejmě u toho chlastáme. Naše pivo, to je hezký. Když člověk může říct naše pivo. Tyho. Už tam je 15? Ano, skvěle navážený. Tak tady máme chmel, který se bude dávat hnedle, až se to začne vařit. Podle vůně je to citra. To už poznám, samozřejmě. A tohle, to se tam dá nějak v půli, smrdí to jako hovno. Čili to bude kaskáda. Říkají kaskáde. Tohle se dává 5 minut před koncem. A je to všechno dohromady. A už nám se zdalo. Tohle se bude dát, pozor, Hans. Tohle se dává 10 minut před koncem. To je ten irský mech, bez kterého už my si nedokážeme představit vařit pivo. Protože to odebere nějaký sračky a ještě teď nevím jaký, ale do toho videa to tam dám dole takovou notičku, jaký, proč je to strašně důležitý. Kurva, kde nám je tady. Proč je to, připijem si naším pivem. No a teď je čekání teda, až to se přivede k bodu varu. K bodu varu. Je čas dát tam ten koncentrát sledový. Je nařátý, pěkně bude tekutej, takže dáme polštář dolů a jdu to tam dát. Vidíš, já jsme si k něčemu tohle. Podej mi tu střel, jeeej, tam spadlo je tohle, vole. Prdele. Pane bože, já si to posledu. Tyhle ty vole. Ty se takový, ty krásy, už tohle. Hele, to se úplně zkrantilo. Já nevím, proč to dává. A já tam zatím dám druhý koncentrát. Krávo, ale Hanzi, vole. Nám se to tam nevejde, vole. Už to začíná překlíkat. Je to steroidní? Určitě bude. Já už to teče, to je v píči. Já se na to vyseru, je čas tam dát první dávku chmele. Šukám s ním. A proč se tam přiletelo? Protože to je bez tak ten... To je ten můj vzácnej, jsem se blížně mokrej. To je to milé, no, to je nemůj vanej. No, teď to tady malý plán. No, vole, teď to chmel mám na zemi, vole. Tak to nebude tak chmelený, no, to se má nic dělat. Ale nebylo to agrosní, co s tím mám dělat? Průčat to. Jo. Ty vole, to vypadá, jako by se tohle připálilo. Neblbost, viď? No, myslím si... Bude to černý, ty vole. Nerezová sběrač je trochu horká. Nechci si stěžovat, ale trochu mě pálí. Tak se nestěžuj, jo. Tak co?
tam píšu dál. Teďka už to nechat, že jo? Teďka budeme odečítat minuty a budeme tam předávat pak ten zbytek. Takže čas? Tak, ne. Máme... Takže teďko teda 70 minut, jo? Teďka... Ne. No, ale bude trvat 60, no, píše. No, ale v tom druhém papíře to bylo jinak. To bylo jinak. A budeme chvíli 40 minut, myslím, že to budeme dělat. Pak se tam dá ten druhý. Tenhle. A pod 10 minut předtím se tam dá irský mech. No. No co to je, jak se to jmenuje? Jo. Irský mech. A 5 minut před koncem tohle. Mm-hmm. A máme o toho. Ne, nemáme o toho. Tak budeme chladit. To bude nějaký prděl, než je to tady vyrovnal zem. Takže teďka hodinu. Tu hodinu jdeme chlastat. Hodinu. Takže, máme 100 stupňů, uběhlo nějakých 20 minut. A pojďme se podívat, jak se nám to leří. Ty krás. Fakt to smrdí jako ten pivovar tady vedle, ty vole. Jdeme na druhý chmelení. Takže druhý chmelení. Ve skválnici hlavně pracky. A ty vole, podívej se, že ten chmel máme, vole, pojď se s tím. Není to chyba? Není, to se jenom přichytlo na to. Přichytlo, ale nelohuje se, vole. Tak zpátky, vole, a zpátky. Dobrý. Tak jsme v půlce vaření, čest, váš oblíbený Ben, hi. Tak, Hans dává irský mech, samozřejmě pozdě to tam dáváme, protože tady se chlastá a zapomněl se na to a dáváme 5 gramů. Ne, já chtěl 10, ale Hans dává 5, mě se lepí nohy ty vole k zemi. No vole, teď se tady nejelo. Přidej! Jako, se to nepohne. No, protože to je lehký jako kráva, to tam bude celý pytel. A to je 50 gramů, já už jsem tam dával aspoň jednu pětinu. To je mu něco. Irský mech. Já nevím. A zkus to. Ale ty mi se neskazíš, promíchej to, ať se to prozušní. Tak jak to voní. A cítíte to? No, tady to je poslední chmelení. Takže poslední chmelení, jo. 5 minut před koncem se tam dává bytek a dávám... Hele, ten chmel šikem zmizel, jak jsem ho tam nakopal, asi jiný neudnáš. Šup. A na posledních 5 minut a pak budeme chladit. Ještě to promíchej. Jo, ještě to promíchám. Tak, jdeme chladit, je to uvařený, je to zachmelený, je tam irský mech, je tam všechno, vole. Tak, čili já takhle sundávám a teď beru hrnec. Ty vole, kurva, já se nám tam přidělal do prdelektu. Ty vole, máme tam čidlo přimotaný. Já se s tebou posledu. Kurva, se to tam přišlo? Ty vole, se to přiletlo. To prdele. Já. Ty vole. No to tam je přišlo nějaký. Ale to přeteklo a přiletlo se to tam. To je hovnu. Tak. To je to tam jistě. A. Ty pičo, to je těžký, vole. To je těžký, vole. Já. Jdeme chladit. Lidička, jak to vypadá, ty vole, co budou pít, až jim to budeme rozdávat. A teď se sterilní nabíračkou to musí takhle pěkně s tím točit. Jestli nebude fungovat přepad, tak jsme v prdeli, už to neodšpuntuju tam ze spoda, ty vole. A... Opadl jsem si ksicht. Tak, a teď se uvidí, jestli funguje přepad. Ty vole, kde to teče?
natažení asi. Teče to furt, vole, jsme v hajzlu. Ne, nějaký, vypij to, vole. Teď trochu nám to protejká, ale kýbl pravidelně vylejváme. Chladíme, no, jako, to je asi nejslabší článek toho našeho procesu výrobního, chlazení. No. Takže chlazení naší mladiny. On tady ventilátor samozřejmě netopí, jenom fouká. Tady se žene takhle kolem voda, která z části odtéká do odpadu, z části tady do kýble. No, a nakolik my chladíme? Nakolik my chladíme na 24 maximálně, ne? 24, kolik to na tom kýblu napsaný. No tak já tady ještě tak budu hodinky jako čekat s tím, no, točit. Tak jdem dál. Vaření piva, vole. V těchto podnikách je to těžké. Čau, váš oblíbený ven. Takže je tady jeden z dalších kroků a je to skoro ke konci. Dáme tam Fermentis, Safale, US05, prostě kvasnice, no. Takže... No prdele, vole. Nejde to, takže... Dobře se neříznu. Naříznáme připraveným nožem a těm kvasnicím dáme nachlastat. Oni se musí napít půl hodiny předtím, než tam vrazíme. A to si myslím, že bude akorát ta správná doba teď to udělat. Každá kvasnice dobrá, jako jo. Všechno je samozřejmě sterilní. Tak a zamícháme. Ty vole, Hans, je to plný. Kdo bude vylívat? Ty. Ty vole. Kvasnice už krásně jsou mléční. 41,8. Hans, co děláš? Děláš něco? Ne, vůbec nic. Snažíme se tady nějakým způsobem vychladit další vodu. Litra půl vody, no. Hele, já fakt musím jít, ty vole. Ono to fakt přetejká. Kolik bude vynášet, ono to teče jako kráva, ty vole. 25,5 začneme přelejvat. 27,1. Tak já tady udělám místo. Tohle už se vypnuli, to se vyseru. Tohle hodím do hajzlu. Sedáme ten hrnec teda. Tohle taky na hovno. Sterilní miskou jdeme nabírat tu dobrotu. To je průjem, ty vole. Nejlepší. A dáme tam teda klasnice, asi seknu, uvidím. Ty pasereš. A nejsou tam nějaký dole. A já jsem viděl video, že oni udělali tohle. Udělali tohle. A... Prospo. Musím jen budu klízet. Propláchli to, tak takhle asi vypadá ten humáč. A něco viděl? No, prostě tak. Takže každá kvasnice, šup, to je to tam, 21,5, super. Tam to necháme ještě usadit, já to doleju. A bude dnešek asi všechno, já budu uklízet ještě, budu uklízet. No. Pivovarnictví, to je fakt jako peklo pro bytvo.